Viděl jsem tě cvičit gymnastiku, umíš udělat nádherně hvězdu. No, ale já si myslím, že Terka je lepší. No, já si myslím, že Lucka je dálí. No jo, ale já souhlasím s Ondrou. Tak víte co, tak se sete, která z ní bude lepší. Tak jo. Jo. A Lucko, koukej se snažit. Já. A co bude dělat ten, co prohraje? Ten, kdo prohraje, tak bude muset skrát povědný noze po celý škole. Tak jo. Jo. Tak pojďte. Mohla udělat pořádně. Jsi to zkusárna. To bych možná udělal taky tak. Tak dělej. Tak dělej. To se ti fakt povedlo. Ale ještě byste to snesli jednou. No to je kvůli Terce. Mně, no abyste se nezbláznili.